marže. Já, už ta přidávka na ně byla hodně dlouhá, musel zrychlit, nemusela být tak razantní, takhle ji honil a ten centr se mu nepovedl. Sergej Rybalka. No a Steiner! Jiří Steiner dává hat-trick a opět na hlavou. To jsou věci. To je hlavičkář. To je Bakovice. Tak já jsem trošku šel s tebou do sporu, že není, nezlepšil hru hlavou. Víceméně to je o výběru prostoru. Ani teď nemusel skákat. Ani teď nemusel výrazně trkat hlavou, ale... Jenom nastavil. Ono je pravda, že ta kůže víc pruží. Luďku, ty to znáš z vlastní zkušenosti. A opět je na tahu Ondřej Vaněk, aby on dorovnal s hat-trickem. Zápas nabízí mnohé zajímavé příběhy. Každopádně Liberec teď vede 3-2 a Jiří Steiner se zase radoval o trošku více, tak...